Ahoj, jsem to já, vaše Žofinka a přicházím s novým hororem. Jmenuje se Napínavý Halloween. Tak se hezky posaďte a poslouchejte. Byl Halloween, ten svátek mrtvých. Nebyl to jen tak obyčejný Halloween. Začalo to už ráno, když jsem šla do školy. Všichni byli bledí. Jen já a moje kamarádka jsme byli normální. Když jsem přišla do třídy, nikdo tam nebyl, jen podivné stíny. Utekli jsme na záchod. V zrcadle stála nějaká postava a stáhla tam moji kamarádku. Takže jsem zbyla jen já. Utekla jsem ze školy, ale byl tam bezhlavý jezdec. Honil mě. Už mě skoro měl. Ale pak jsem se probudila. Maminka přišla k mojí posteli a řekla: Veselý Halloween, Žofinko. Tak, tohle byl můj příběh. A doufám, že se uvidíme zás u mých dalších příběhů. Chci vám jenom ukázat. Takhle jsem to psala. Napsala jsem to dnes. V podvečer. A těším se na vás.